spolu mluvili o tom, jestli je teda dneska vůbec společnost, jestli se dá ještě říct, že může být politika pravicová, levicová. Vy jste říkala, že vlastně vy jste z pravičáků a za pravici z Trikolory a že je tam nějaký přesah, že už spoustu věcí, určitá část agendy, určitou část agendy máte společnou s levicí, ale ty ekonomické otázky jsou pořád jako pravicový, levicový. Můžete mi k tomu říct víc, jak to vidíte? No tak samozřejmě s levicí se shodneme na takových těch základních morálních a mravních otázkách. Jo, prostě záleží na rodině, jo, samozřejmě na to, aby rodina fungovala tak, jak má, aby to bylo prostě všechno jako v pořádku a aby se do dětí zbytečně necpaly ty moderní, takové ty nejmodernější, nejliberálnější bludy v podstatě. Jo, tak v tom se jako s levicí shodneme naprosto perfektně. Ale potom samozřejmě ukázka ekonomiky, tam jsou veliký rozdíly mezi pravicí a levicí. Pravice chce v podstatě malý stát, jenom aby zabezpečoval to nejnutnější, to znamená obranu, policii, vybírat daně a tak, ale aby to co nejmíň zasahoval do života jednotlivých občanů. Aby jim vlastně nebral vysoké daně, aby nechával co nejnižší daně, že občan nejlíp ví, jak má se svými penězi nakládat. Tak to jsou v podstatě jakoby nejdůležitější vlastně ty atributy pravice. A potom taky samozřejmě, aby občan měl co největší svobodu, záleží na jeho zodpovědnosti, ale pochopitelně, pokud tu svobodu zneužije, tak potom ať nastupují drakonické tresty. Zatímco levice je vlastně v tomhletom na úplně opačném břehu. Ta vlastně chce velký stát, aby vlastně vybíral co nejvíc daní, co nejvyšší daně a ty potom přerozděloval mezi občany a potom samozřejmě bere občana ne jako dospělého člověka, ale jako v podstatě dítě, které musí pořád jako rodič chránit a v podstatě jakoby ho uchránit všeho zlého, to znamená zákazy, příkazy, omezování a tak podobně. Takže vlastně mu svobodu spíš ubírá. A ta témata, kde se shodnete s konzervativní levicí, tak bychom vlastně mluvili, že se často zúčastňujete akcí a dost. Ano, je to přímo, jako jmenuje se ta organizace Akce Dost, vlastně začala s tím, že vydala manifest Dost, kde vlastně jakoby jsou takový ty základní vlastně atributy víceméně asi pravice, protože tam vlastně jakoby chce pro člověka co nejvyšší svobodu, ale na druhé straně zase uznává význam autentického náboženství a chce jako, aby nebylo potlačováno, ale aby samozřejmě na druhé straně, aby nebylo zneužíváno k politickým účelům. A my jsme předtím taky vlastně mluvili o tom, že tahle organizace už zhruba od nějakého roku 2010, Vajvočko, tak se vlastně vymezuje proti tomu aktivismu LGBT komunity například. Ano. A že to není jakoby vlastně, že tam nejde jenom o to a priori se stavět, říkat ne, ale že tam, vy jste hezky řekla, že oni vlastně si pořád posouvají hranice. Ano, tam v podstatě jakoby ta Akce Dost a vůbec jakoby to pravicové myšlení je založený na tom, že to, co si dva dospělí lidi dělají dobrovolně ve své vlastní posteli, do toho nikomu nic není. Ale tady jde o to, že už v době, kdy se vlastně prosazovalo to registrované partnerství, tak už vlastně tehdy ta LGBT komunita tvrdila, že to je vlastně jako jejich poslední požadavek a že vlastně už nic víc dalšího chtít nebude. A Akce Dost už tehdy upozorňovala na to, že vlastně jako podáte se jim prst a za chvilku nám utrhnou ruku i s pletencem. A že vlastně jako by budou ty požadavky neustále stupňovat a nakonec to vidíme dneska, že už vyžadují nejenom registrované partnerství, to už je nestačí, ale už chtějí manželství a už chtějí upravovat vlastně i adopce dětí. A navíc vlastně teďka chodí i různí aktivisté do škol a tam vlastně těm lidem nebo těm malým dětem vlastně vymývají mozky touhletou aktivitou. A to si myslím, že je taky hodně špatně. Myslíte, že by prostě jednoduše pomohlo říct, že ve škole se opravdu bude realizovat jenom čistě výuka a pokud budou chtít děti nebo rodiče, tak si mohou jít po škole? Samozřejmě, ano. Pokud by jako o to rodiče měli zájem, aby se ty děti o tomhle tom něco třeba už v útlém věku dověděli, není problém samozřejmě, aby tyhle ty různé takzvané neziskovky si dělaly nějaké aktivity, které by se třeba dělaly vlastně mimo školu. No, ale jako určitě to
dělat v rámci vyučování nebo v rámci nějaké jako občanské nauky. Nakonec tu občanskou nauku se já za komunismu zažila a vím, jaká to byla nalejvána prostě tehdejší ideologie. Jasně, takže ono se to dá i ta ideologie i bez těch takzvaně neziskovek té školy. Tak. Jasně. No a myslíte si, že by to bylo dneska možné, že by to bylo průchodné říct třeba, aby ve škole se striktně učili prostě věci založené na dosavadních poznacích vědy a neřeší veškeré věci, které mají v agendě neziskové organizace, tak by prostě byly pouze jako dobrovolná mimoškolní aktivita. Myslím, že by to šlo jakoby i v rámci, že by nám třeba Evropská unie za to třeba nedala, že v nějakých podobných variantách se to děje v Maďarsku, že třeba taky to nějakým způsobem regulují, ne třeba takhle, ale nějak podobně, že by nás neklepla přes prsty? Tak asi by nás klepala přes prsty, ale jak je vidět v Maďarsku, to premiérovi vůbec nevadí. Naopak ten stojí na tom, že Maďarsko je křesťanský národ a že jako křesťanský národ se prostě bude chovat a podle toho vlastně bude jakoby v té zemi jako křesťan vládnout. A vlastně jakoby to si myslím, že asi není problém udělat, když je premiér silná osobnost, která má vlastně velkou podporu od svého obyvatelstva. Myslíte si, že Česko je připravené na, nebo že má v tuhle chvíli, že je tady nějaký opravdu silný premiér do budoucna? Asi myslím si, že o světovému lídrovi Petru Fialovi mluvit nemusíme ani, ale má takové lídry, jako je třeba Orbán? Jako má zajímavé osobnosti zcela jistě, ale... Zajímavé osobnosti, ale jestli je tady něco jako Maďarsko Orbán, těžko říct v současné době. Asi ne, asi musí teprve vyrůst. No. Jestli to bude časem třeba Babiš, ale tam spíš pochybuju, nebo třeba ten Turek od motoristů, ten by možná tou svou osobností by spíš tomu třeba, no ale nebo ideální podle mě lídr by byl třeba Jaroslav Foldyna, ale ten se moc na vedoucí post své strany teda nebere. A myslíte, že třeba to takovéhle vlastenecké setkání, jako je třeba dneska tady, a vůbec ten kvas ve společnosti, který teďko začínám vnímat, že, což je docela pozitivní věc, že i ta negativní doba s tebou nese vlastně tohle pozitivum, že lidi konečně nějak, že i spousta lidí, kteří se nezapojovali, se konečně trošku začínají zapojovat, že se může díky tomu nějaký takový lídr objevit, nebo postupně z těch třeba, co jste tam řekla třeba s otazníkama, nebo možná slušně ty další, jak jsme zapomněli, tak že se může takový vyklubat. Možné to samozřejmě je. A co bychom možná pro to mohli udělat? Třeba můžeme nějak, co třeba běžný člověk může udělat, jakoby podpořit něco nebo vládění společnosti, abychom chtěli přijímat silné lídry? Že je to společnost je vlastně o tom, že lidé vlastně se dneska dlouho spokojí v podstatě se samými lídry. Já vím, ono je to velmi složitý, protože ono vlastně už tady v tom roce 89, kdy padnul komunismus, tak vlastně jakoby lidi jakoby netoužili moc po velké svobodě. Oni vlastně spíš chtěli to západní zboží. A to tady je, že jo? Takže tam jako oni zatím pořád ještě, ta drtivá většina těch lidí asi tolik nevnímá takovou tu nesvobodu, která nastupuje. Ale až ji teprve začnou opravdu vnímat. A myslím si, že třeba k tomu negativnímu vnímání teď toho státu může třeba jako hodně přispět třeba ten plukovník Foltín. Tím, že vlastně nás, český vlastence, označil za svině. Takže si myslím, že spíš tyhle ty negativní projevy z vládní strany spíš můžou ty lidi semknout. Myslíte si, že by pan Foltín, pan plukovník Foltín, dobře říkám správně, z těch hodnostech plavu, myslíte si, že by byl schopný třeba říct vám do očí, že jste svině, nebo mě třeba, nebo komukoliv? No to si myslím, že by asi odvahu neměl, že si to vlastně říká jako v takovém uzavřeném kruhu svého fanklubu. Ale nemyslím si, že by to leda možná někde ve výslechové místnosti, až bych tam někde před ním stála takzvaně mučírně, že jo, tak tam možná by mi to řekl. Jako v 50. letech. Myslíte si, že tyhle ty lidi jsou schopni třeba přijít na takovýhle setkání, podívat se jako přátelsky a popovídat si s náma třeba všema a zeptat se, hele, co vás trápí, já jako mám tendenci u vás říkat, že jste svině, ale když si takhle popovídáme, zjistím, že asi nejste, že nějaké argumenty máte, proč si myslíte, že sem nejdou? Určitě nebo? On nepřijde, ale vím určitě, že tady má
některý svý lidi nasazení, aby to sledovali. Je tu s námi, i když o něm nevíme. Je tu s námi, když o něm nevíme, přesně. Když jsem to říkala, tak jsem taky na to tak jako pomyslela. Ale já jsem to teda myslela v tom pozitivním smyslu, jakože jo, jako jsou tady právě někteří politici, tady jsou, nebo hodně známých osobností, prostě tady je, jen tak chodí, prostě můžete se s kýmkoliv kdykoliv popovídat a takhle si prostě můžeme... Spíš se nás ti jeho agenti dokumentujou, aby se na nás dali pozor. To je trošku škoda, takže vlastně v podstatě ta elita pak nahoře, takhle se tvoří asi nahoře ta elita a jsou, ještě se zdůrazňují ty... To já myslím, že jako ty co jsou opravdu nahoře, takový třeba ten Fiala nebo ty vůbec jako lidi kolem něj, že jsou otržený od reality. Že si žijou prostě ve své bublině a vůbec nevědí, jaký mají starosti normální lidi. Už jenom je vidět to, jak premiér šel kupovat Nutellu s velkou slávou. K nám do Chybu a pak do Valca Synu, aby zjistil to, co všichni pendleři už dávno tam ví. Přesně tak. Že je levnější, všichni jste mezi. Že je levnější v Německu a kvalitnější. Ano, to je tristní. No tak jo, tak vám děkuji moc. Máte nějakou pozitivní message, nějakou pozitivní zprávu pro lidi na závěr? Co byste lidem řekla, jak přežít tuhle dobu? No v podstatě já to znám z doby komunismu. Tam jsme se vlastně uzavřeli do vlastního světa. Chodila jsem do přírody, chodila jsem s trampama, nakonec tričko mám pořád od nich, že tramping stále žije. Takže dá se tímhle tím způsobem v podstatě jakoby nevnímat ta politika zase tak intenzivně. Mě, takže kdo chce uniknout, může uniknout. Ale ta politika ho pak stejně dožene. Ta politika ho potom samozřejmě stejně dožene, ano. Bohužel. Jako tenkrát taky, no.